Takže dobré odpoledne. Vítám vás zde v našem sále Sokolovy Rokycanské. Já mám v hlavě Sokol, protože furt na městě řešíme Sokol, tak se omlouvám. Takže na Střelnici. Dovolte mi přivítat paní profesorku Bobkovou. Jsem rád, že přes nepřízeň osudu, když jsme měli první přednášku domluvenou na březen, nám osud zahrál a de facto máme dneska prominentní termín, když v sobotu jsme vzpomenuli toho 7. výročí a paní profesorka, přestože má velmi nabitý program a mnozí jste ji asi viděli dneska v televizi v předchozích dnech, protože byla také oslovována jako významný historik. Takže ještě jednou představuji paní profesorku Bobkovou. Je to druhá žena z významných historiků, kterou můžeme uvítat na vlastně Rokycanské půdě. První byla paní profesorka Hledíková, která vlastně přednášela v rámci cyklu, když jsme si připomínali 900. výročí. Takže snad si na přednášku užijete, věřím tomu, protože paní profesorka je dobrý vypravěč, takže mnohé se dozvíte nového a na závěr vám pak ještě řeknu jednu takovou zajímavou aktualitu, která vás čeká příští měsíc. Takže paní profesorko, prosím. Za uvítání a omlouvám se ještě jednou za ten zmařený termín, ale opravdu mě dostihla natolik choroba, že to nebylo prostě v lidských silách. Takže svým způsobem si myslím, že je ten dnešní termín možná lepší a si slibuji od toho, že budete mít více otázek, protože po té smršti všech možných pořadů ke Karlu IV. Třeba vás něco zaujalo a budete chtít se podělit se svými dojmy a eventuálně tedy s některými otázkami. Takže mě ten termín svým způsobem připadá lepší, než byl ten předchozí, který bohužel nebyl to záměrně, ale opravdu jsem už nebyla schopná. Takže ještě jednou se omlouvám a děkuji za pochopení. Z toho dnešního povídání právě pod dojmem toho, co všechno už bylo, co všechno už bylo řečeno, co všechno už jste viděli, nebo alespoň část, tak bylo docela těžké si sestavit povídání, které by vás mohlo třeba zaujmout ještě více. Snažila jsem se, protože to zadání bylo obecně ke Karlu IV., snažila jsem se vybrat některé úseky z jeho života a jeho panování, provést vás těmi základními momenty životních osudů a politických, řekněme, peripetí, které Karla čekaly. Tady, nebojte se, nebudu dál otravovat s literaturou, jenom opravdu takový spíš přehled v tom smyslu, abychom si uvědomili, že postava Karla IV. Byť byla v různých dobách hodnocena různě, takže ale už od klasicistní doby, od doby osvícenství v díle Františka Martina Pelcla dál rezonovala v té moderní historiografii velmi často a tento hodnocení Karlovo se samozřejmě opíralo i o starší práce, respektive taková díla, která dneska už považujeme za v podstatě pramenný materiál a tak, jak my dneska, nebo jak se nesou ty oslavy víceméně opravdu oslavně, tak tomu tak úplně nebylo vždycky. Ale to by bylo jiné téma. Já se pokusím vás provést jeho osudem a teda pokusím se být stručná, abychom měli čas na nějaké případné dotazy. Když začnu, tak tady asi tak zhruba máte osnovu, tak jak, u kterých momentů se zastavíme.
svým způsobem částečně se kryjí, ne, že by to bylo pod dojmem filmu, který jste vy, možná někteří viděli, nebo i těch pořadů, tak ale ty mezníky asi jsou stejné, takže budu se jimi snažit proplout a dovést vás až k posledním dnům Karla IV. Co se týče těch úplných začátků a mládí, máme to trochu zkreslené, ale myslím si, že pro ilustraci stačí i tady ten pohled. Karel se narodil jako třetí dítě manželskému páru krále Jana Lucemburského a Elišky Přemyslovny. Janovi tehdy bylo 20 let, tak to jenom pro ilustraci asi, jak rychle ubíhal a v jiných časových intervalech ubíhal život ve středověku. Pokud jste viděli film, tak vás asi napadne, že právě Bista v Triforiu a Pražské katedrály asi byla tím modelem, podle kterého byl maskován a vybírán představitel Jana Lucemburského. Samozřejmě ta Bista není portrétem v pravém slova smyslu, takže jak přesně Jan Lucemburský vypadal, nevíme, ale řekněme, že si ho můžeme i takto představovat, protože přinejmenším ve svých 20 a potom 30 letech opravdu musel vypadat velmi mužně, měl velkou fyzickou propravu a byl v našem pohledu dneska by byl asi vrcholovým sportovcem. Karel tedy, jak jsem říkala, se narodil jako třetí dítě, bylo to po dvou dcerách, takže mladý král Jan už netrpělivě očekával narození svého třetího potomka a samozřejmě k jeho velké radosti se konečně dočkal syna. Karel se narodil někdy mezi 5. a 6. hodinou ranní, protože ve vlastním životopise i v kronice z Braslavské se píše, že to byla první hodina dne a to se počítalo od východu slunce, tak sice ne zase přesně, neměli přesná určení, ale v té letní době nebo začínající letní době se mohlo pohybovat mezi 5. a 6. hodinou. Kde se narodil přesně, nevíme, jenom zase z kronik je známo, že to bylo na pražské městě, to znamená na starém městě pražském. A jestli to bylo v domě u kamenného zvonu, který tady vidíte na obrázku po jeho rekonstrukci, je naše domněnka a není to zase potvrzeno, mohlo to být v jiném domě, ale můžeme si říci, že ten dům mohl vypadat podobně, nebo že to byl jeden zase z dalších výstavních domů na starém městě pražském. Nenarodil se zrovna do situace, která by byla zvlášť růžová, přes všechnu radost určitě na dvoře přežívaly stále šarvátky mezi různými skupinami šlechty, které kulminovaly ve dva takové tábory proti sobě stojící a vlastně neustále ve vzduchu viselo nebezpečí, že dojde k nějakému ostřejšímu střetu mezi nimi. Jim šlo především o to, aby získali samozřejmě co největší podíl na moci v zemi, respektive aby co nejvíce ovlivňovali panovníka. Navíc ten rok 1316 nebyl ani po stránce, řekněme, klimatické, dneska si stěžujeme, že je sucho, tak tenkrát naopak pršelo od jarních měsíců přes celé léto, takže nebylo možné na mnoha místech ani sklidit úrodu a následující zima byla natolik krutá,
že v podstatě znamenala pro mnoha obyvatele smrt buď hladomorem, anebo tedy na prochladnutí. Takže abychom trošku to zlato, které se kolem té rodiny poslední dobou skládá a nad tedy tou kolébkou, nebyla ta situace zrovna tak idylická. Dokladem tady těch poměrů, teď tedy myslím politických, je skutečnost, že Eliška Přemyslovna nechala svého syna v září roku 1316, čili malé dítě, odvést na Křivoklát, kde se trval až do března následujícího roku, protože nechtěla, aby zůstal v centru toho nebezpečného královského dvora. Takže tím vám chci říci, že ani obraz sklánějící se Přemyslovny nad kolébkou svého prvorozeného syna ponechme pohádkám, ani tak tomu nebylo. A bylo to v době, kdy Jan Lucemburský byl mimo Čechy, takže ona v podstatě svěřila to dítě do péče muže, kterému věřila, byl to konkrétně pán z Valdeka, a tím ovšem zase pobuřovala ten druhý protivní tábor. Ještě z toho úplně dětství, abychom se nezapovídali jenom od těchto let, tak víme, a určitě jste slyšeli a pamatujete si, že traumatický rok 3 let, kdy u Karla IV., kdy tedy Karel, tehdy ještě pořád Václav, se stal předmětem s šarvátky mezi, nebo sporu mezi králem a královnou. Král, který byl šlechtou, upozorňován na to, že jeho žena si příliš suverénně vede a že ho ovlivňuje, že tedy nevládne, ale je ovládán, a navíc údajně tedy podle slov Petra Žitavského ponoukali krále v tom smyslu, že královna usiluje vlastně o jeho sesazení ve jménu právě svého malého syna. Zřejmě atmosféra v Praze byla všelijaká, královna vzala všechny děti, tehdy už byly 4, ještě nedávno narozený Přemysl Otakar, který zakrátko ještě jako malé dítě zemřel, ale ona se tedy sebrala, odjela na hrad Loket, kam ale právě pod dojmem zřejmě tady té agitace ze strany nepřátel královny přirazil Jan Lucemburský s vojskem a vynutil si, nebo chtěl si vynutit přístup na hrad. Eliška sice hrad nechala otevřít, žádný boj nenastal, nicméně rozběsněný král zřejmě opravdu v situaci, kdy vinil svoji ženu z nějaké podvratné činnosti, tak rozhodl tak, že poslal královnu na Mělník, vykázal ji tedy na její věnné město a poslal za ní posléze i ty 3 děti, ale v rukou si ponechal malého Václava, který podle kroniky Beneše Krabice z Vajtmile, kroniky, která je psána poměrně značným odstupem, tak podle této kroniky ho nechal několik týdnů na lokti ve vězení. Nic takového ale si nepamatoval Karel, nebo alespoň nevložil do své autobiografie, ale v každém případě, což se shoduje se všemi kronikami, byl v těch 3 letech odvezen potom na Křivoklát, který už jednou byl jeho místem pobytu, a zde tedy se trval až do 7. roku svého života. Já, jenom, jak říkám, ta léta, to není tak zase úplně bez
bez prostě běhu života, tak jak byl ve středověku brán, do 3 let byly ty děti v péči chův a kojiných, tedy a chův potom, a od 3 let začala jejich přece jenom určitá výchova a byly svěřovány tedy jiným typům, ještě kromě těch chův, jiným typům vychovatelů. A sedmý rok života byl zlomový v tom směru, že od 7 let začala opravdu velmi intenzivní výchova a byl to také rok, od kdy se mohly uzavírat i sňatky. Samozřejmě ne sňatek v pravém slova smyslu, ne takzvaně konzumovaný sňatek, ale sňatek církevní, který byl už závazný do dalších let. A z Křivoklátu a o tom, co se dělo ty 4 roky mezi Loktem, řekněme, a Křivoklátem, vlastně nemáme vůbec žádné zprávy. Nezmiňuje nic Karel ve své autobiografii, nezmiňuje nic, žádná kronika. Prostě pobýval na Křivoklátě. Tečka. Víc ostatní už potom je jenom naše fantazie. A z Křivoklátu poslal Jan Lucemburský svého syna do Paříže. Nebylo to na dvůr, který by on neznal. V Paříži kdysi on sám pobýval, byl vychováván nějaký čas a potom, když nastoupil na francouzský trůn, aby se nám to hodně pletlo, Karel také 4., ale pro jistotu tedy Karel 4. Sliční, tak se právě s ním Jan Lucemburský velmi zblížil a docílil nakonec i toho, že on si vzal za ženu Janovu sestru Marii Lucemburskou. A tady v té souvislosti bylo také domluveno, že bude na vychování do Francie, na francouzský dvůr nebo na pařížský dvůr poslán také Janův nejstarší syn. Takže Václav vlastně odjížděl na dvůr svého strýce a své tety a zde se odehrála další důležitá slavnost v životě toho dítěte, což bylo běžmování a tam při tom běžmování mu byl kmotrem právě francouzský král Karel a ten malý Václav převzal pak jeho, nebo přivzal jeho jméno ke svému jménu a nakonec toto jméno se stalo určujícím, takže od toho okamžiku pak už můžeme mluvit o Karlovi. Karel byl také v roce 1323 oženěn s příbuznou francouzského krále Blankou z Valois. Jejíž bratr se o několik let později po smrti Karla IV. Sličného stal francouzským králem. Pobyt na francouzském dvoře je velmi klíčový pro další utváření Karlových představ o vládě i o vlastním životě. Na pařížském dvoře byl přítomen řady slavností, ale i byl podrobován intenzivní výchově, takže my víme například o tom, že z Karlova životopisu, že právě samotný francouzský král pobádal svého synovce, aby se učil především číst, ačkoliv on sám, tedy Karel IV. Sliční, číst neuměl. Tady to právě ta znalost čtení a i mohlo být odděleno čtení a psaní, ale Karel určitě, tedy náš Karel, zvládl obě dvě tyto části písemné kultury a on se stal vlastně i jedním z mimořádně na svou dobu vzdělaných panovníků, k čemuž přispěla i další osobnosti na francouzském dvoře, z nichž připomíná Karel především kardinála Pierre de Rossier, který byl později zvolen
papežem jako Kliment VI. A byl vlastně jedním z těch iniciátorů, hlavním iniciátorem toho postupného, postupné prosazení myšlenky, že se král stane proti králem, proti stávajícímu Ludvíkovi Bavorskému. Tady jenom k tomu, co máte před sebou, tak to je Palais d'Asté v Paříži s Saint-Chapelle, kterou znáte z jiných asi obrázků. Tady, tady jinak ten palác zachován není. A ten obrázek je z přebohatých hodinek vévody z Berry z 15. století, takže řekněme, že byl ještě dál třeba upravován, ale nicméně v tom základní, v té základní podobě, včetně Saint-Chapelle, existoval za života Karla IV. A ten druhý obrázek je z českého překladu Vity Karolí zase z 15. století, kde jsou také četné iluminace a tady právě je naznačeno to setkání Karla s Pierrem de Rossie, který, kde si údajně mezi sebou řekli, že ty jednou budeš císařem a Karel, mladý Karel opáčil a ty ještě dříve budeš papežem. Ale to jsou všechno samozřejmě už potom další, další fikce, které spíš oživují nějakou vzpomínku na setkání s tady tím vynikajícím teologem a vynikajícím řečníkem, což asi také velmi to Karla ovlivnilo. Na pařížském dvoře se trval až do roku 1330, kdy dostoupil věku, nebo kdy mu v zápětí tedy následující rok bylo 14, nebo kdy dostoupil teda věku 14 let. A 14 let je pro středověk datem dospělosti. Nebo tedy plnoletosti, tak dospělosti možná to by bylo, to zase oni tak úplně nebrali, ale rozhodně plnoletosti. Jan ho odvolal už potom z pařížského dvora a odvolal ho do Lucemburku, do Lucemburska, kam za ním odjela i Blanka z Valois a teprve v této době někdy tedy byl ten sňatek naplněn, takže si můžeme představit, že trávili nějaký čas Libánky právě v Lucemburku, ale ne dlouho, protože tatínek velmi dbal na to, aby se syn vyučil ve všech směrech politické činnosti, jak ní patřila diplomacie, stejně jako vojenská zdatnost. Tady musím dělat malou odbočku, že Jan mezi tím vynechám proč a jak, ale prostě se snažil zakotvit v severní Itálii, kde se snažil vybudovat vlastní panství, nebo alespoň získat vládu nad některými italskými městy, protože ta severní Itálie nebyla sjednocená, nebyla to pevná země, ale byla rozdělena mezi řadou městských států jedna a v některých těch státech městských už začaly převládat tendence k předání vlády jedné osobě, čili nějakému pánovi, nějakému seniorovi. A těch převratů v některých městech došlo několik, navíc některé ty rodiny už byly velmi silné, jako byly milánští Viscontiové nebo veronští páni de la Scala a další. Ty vlastně ten proces, který právě v těch 20. letech a 30. letech probíhal v té Itálii, dával vlastně určitou šanci vstoupit tam jako další ten možný senior, proto říkáme také seniorie. A trochu bychom asi měli vzít ohled na tuhletu skutečnost, když se říká, a říká se to dost často, že to bylo jenom dobrodružství, to italské. Asi to tak ten Jan nemyslel a cítil to trošku jinak. V každém případě
se mu podařilo na severu Itálie získat vládu nad Brešou, to bylo první město, to tam zrovna napsané nemáte, to jsem asi něco někde vynechala, a pak Bergamo, Como, Novara, Pavia, Parma, Cremona a další města. Ty úspěchy Janovi vzbudily samozřejmě nelibost jak tehdy vládnoucího římského krále Ludvíka Bavora, tehdy už tedy císaře, ale také rozpaky budily na francouzském dvoře a na papežské kurie. Papež tehdy sídlil v Avignonu, nikoli v Římě. A takže Jan viděl, že bude nezbytné, aby jezdil po Evropě vysvětlovat svoje činy, takže do Itálie povolal svého syna, právě ho odvolal z toho Lucemburska. No a tady tu dobu strávenou v Itálii Karel popsal ve vlastním životopise velmi dramaticky, vystavil ji v podstatě tak, jako že tam zažil několik situací, kdy v podstatě mu bylo naznačeno, že byla mu dána taková milost Boží, že mu bylo naznačeno, že opravdu on je tím vyvoleným budoucím panovníkem. Samozřejmě, že tady to vyprávění je zase už stylizace Karla, který byl na vrcholu své moci, když ten vlastní životopis psal, a nemůžeme považovat za deník. Je to literární útvar, který vznikal, protože chtěl Karel pro své syny naznačit, jak by měli vládnout nebo dát jim určitý příklad. Když srovnáme právě tady ty zápisy v vlastním životopisu Karlově s kronikami, které jsou zachovány v Itálii pro toto období, především kronika města Parmy, tak, která je velmi podrobná, tak zjistíme, že se událo ještě spousta dalších věcí, které ten Karel vynechal. Vynechal je zřejmě chválně, především vynechal nějaké turnaje a slavnosti, protože mu to asi připadalo málo poučné a nechtěl o tom vyprávět. Takže ta jeho autobiografie, která se u nás většinou bere za takovou tu základní Bernou minci, by měla být přece jenom podrobená určité kritice. Ale k těm tedy událostem v Pavii se, a to bylo i v tom filmu, pokud jste ho viděli, i když tam nedošlo pak k tomu boji, byl na něj připraven atentát, který on přežil proto, protože on přijel do Pavie na Velký pátek a na velikonoční neděli chtěl být přítomen mši, která je velmi dlouhá vždycky, protože je vrcholný svátek křesťanský. No a ta družina se klidně chtěla vzdát toho, že bude přijímat při této mši, takže se ráno pro jistotu nasnídali a on se nenasnídal. Takže to zase je pak vlastně ten výklad jeho, že tak ho Bůh uchránil před tou otravou, před smrtí. Zbaví je potom, a na druhou stranu tedy zrovna, to je taková ta ukázka, jak italská půda byla žhavá a jak to bylo nebezpečné se po ní pohybovat a nejisté hlavně. No a pak pokračoval tedy do Parmy a tady jenom si můžeme zdůraznit, že opravdu po setkání, které bylo krátkodobé, kdy se setkal vlastně mladý muž, byl mu necelých 15, čili zhruba tolik, co Janovi, když přišel do Čech jako český král. A tak Karel s tím otcem mluvili jenom chvíli, protože předtím se ve Paříži také viděli jenom občas, takže to muselo být takové jako docela zajímavé setkání, ale Jan
potřeboval odjet tedy po té Evropy, jak jsem naznačovala, takže tam Karla v Itálii zanechal samotného a on tedy se snažil vlastně řadu měsíců, více než rok hájit italské záležitosti Lucemburku sám. Což byla teda určitě neobyčejná zkušenost. Karel se opřel, kromě té Parmy, se opřel o Luku, která se stala jeho takovým oblíbeným městem. On se sám, aby se přece jenom tam prezentoval jako samostatný vládce, protože jinak vždycky vystupoval jako syn českého krále, nebo oni psali syn krále našeho pána třeba v té Parmě, tak on tedy v té Luce se tituloval jako Luce Dominus, čili pán Luky. Nedaleko Luky pak založil svůj první hrad a tak jako ve všech těch následujících hradech zaznívalo v tom označení jeho jméno, že založil hrad Monte Carlo. Tam máte jenom takovou ukázku původního vstupu, který dneska už ale nefunguje jako vstup. Nicméně je tam český dvouocasí lev. No a v Itálii také, takže založil první hrad, v Itálii také prožil svoji první bitvu u San Felice, kdy se střetli odpůrci lucemburské vlády s lucemburským vojskem, nebo tedy to, co měli k dispozici, podpořené těmi dosud věrnými městy, včetně Parmy jmenované. A tady to vítězství u San Felice, toho vítězství dosáhl Karel, tak jak sám píše, už v momentu, kdy se zdálo všechno ztracené, kdy pod ním padl kůň a on tedy už téměř nedoufal ve vítězství a opět zasáhla boží prozřetelnost a nakonec tedy bitvu vyhrál a to se stalo všechno v den svátku svaté Kateřiny Alexandrijské a to je pak ten důvod, proč celý život právě tato světice byla pro Karla tak důležitá a proč ji tolik ctil. No a to poslední takové jakoby, boží ponaučení a ruka boží se vztahuje k události, která je také akcentovaná v tom filmu posledním, pokud jste se na ní dívali, a to je sen u měst vesničky, teda Terenzo. Ten sen on popisuje trošku jinak, než je v tom filmu, ale v zásadě je tomu tak. Opravdu on popisuje, že tedy měl vidění, kdy bylo naznačeno, že jeho příbuzný Guido Dauphins Vien byl zasažen při prostě boji a umíral zřejmě velmi, velmi těžce a to jako trest za svůj neřestný život. Opět tady bychom mohli mluvit o stylizaci, protože on skutečně zemřel, ale kdy se to dozvěděli tu Lucemburkové a jak to nadčasoval Karel, je otázka, ale on to nadčasoval schválně na svátek nebo na noc před svátkem na nebevzetí Panny Marie. Opět tedy to zdůraznění vůle boží. Jinak to Terenzo leží na úpatí Apenin, mohla, protože ta Sicílie italská, lucemburská se hroutila, takže dojem stičtěnosti, nejistoty, obav tady určitě hrály svoji roli a nemusíme vůbec pochybovat o tom, že nějaký varovný sen měl, že ho třeba načasoval, jinak je jiná otázka. No a dodneska, kdybyste náhodou jeli do Terenza, tak můžete, když mezi těmi čtyřmi baráky, které tam jsou a jedním malým kostelíkem z 19. století, tak nezoufejte a hledejte dál a dojdete k takové opěrce docela vysoké, kde najdete tady tu desku, kde je připomeno to, že tam ten Karel opravdu byl.
jinak, když tam přijdete, tak je to dost zoufalé. Ta italská signora, jak jsem říkala, stejně bylo jasné, že ji neudrží Lucemburkové, takže nejprve z Itálie odjel Karel, Jan ho poslal do Merána, Jindřichu Korutanskému. Hrozně bych se tím kolem zapovídala, ale je to opravdu ten bývalý český král, vlastně předchůdce a rival Jana Lucemburského, ale všechno se mění a politika je důležitější než jakékoliv osobní neschody, takže pak se snažil Karel o to, aby jeho dcera, tedy toho Jindřicha Korutanského, se stala ženou druhého syna Jana Lucemburského, Jana Jindřicha. A došlo tedy opravdu k dohodě, k roce 1330 k svatbě, ale Jan Lucemburský, tak jak to bylo skoro vždycky, sliboval velké věno, ale on měl velmi hluboko do kapsy, ostatně při svém nástupu na trůn dědil akorát dluhy a problémy, ale ty nevyřešil vlastně po celý svůj život. A kdybychom mluvili o Janu Lucemburském, zkrátka dobře, tady v tom Meránu, do toho Merána přijela část nebo delegace české šlechty, která měla, kdybych to řekla, hodně nehezky ukecat toho Jindřicha Korutanského, aby ještě chvilku posečkal a věřil tomu, že někdy ty peníze uvidí, neviděl je nikdy. A tam tedy se setkal Karel právě tady s tou delegací, s kterou pak odjel nepochybně se svolením Jana Lucemburského do Čech. Jan Lucemburský opustil o několik týdnů později také Itálii. Karel tedy odjel do Čech, a to zase znáte z tak určitě mnohokrát citovaného v jeho životopisu, že napsal, když přijel do Prahy, takže nesetkal se s žádným ze svých blízkých, s nikým z rodiny, a že také i jsme svou mateřskou řeč zapomněli, a navíc jsme viděli hrát ztroskotán, pražský hrátry ztroskotán téměř až k zemi. To asi trochu přeháněl, ale nicméně v zápětí se pochválil, že tedy se ubytoval na starém městě pražském, ale nicméně velmi záhy, že začal upravovat některé budovy na hradě, aby se tam mohl přesunout. Podle kroniky Petra Žitavského, ale první kroky Králevice nevedly do Prahy, ale oklikou přes Braslav, kde se tedy údajně poklonil památce své matky Elišky Přemyslovny, která těsně před těmi úspěchy Janovými v Itálii zemřela 28. září roku 1330. Do Prahy tedy přijal jako prvorozený syn českého krále, titul markrabě Moravského získal až po zlomu roku, až v roce 1334, a tehdy tedy, nebo v tomto roce za ním přijala také Blanka z Valois, která byla pravděpodobně velmi rozumná a snažila se s tím českým prostředím zžít, svůj francouzský doprovod odeslala velmi záhy zpět do království a začala tedy se učit oba jazyky, které se užívaly na pražském dvoře, to znamená češtinu a němčinu, a Petr Žitavský si povzdechl, že jde snáze němčina než čeština. Následující léta, abychom byli jenom velmi struční, protože tenhle začátek je nutný pro to, abychom si uvědomili, na jakých základech a jak ta výchova vlastně Karlova vypadala a jak
na jakých základech si vytvářel svoji představu o vládě. V následujících letech, tedy od toho roku 1333 nebo 34, až do svého nástupu na trůn, to znamená až do roku 1346, kdy už mu bylo plných 30 let, tak ho nacházíme po boku svého otce. A to v různých momentech, včetně bitev, někdy tedy za něj bojoval sám, ale rozhodně nemůžeme říct, že by mezi nimi byl neustálý spor. To asi těžko, i když sporné momenty tam byly také. Jedním z nich, nebo jeden z nich, nastal po uzavření druhého manželství Jana Lucemburského s Beatrix Bourbonskou, kterou pak přivezl Jan do Prahy, a zřejmě tam nastaly jakési obavy, že by mohla být jakoby novou královnou a vlastně, že by se do pozadí dostal Karel s Blankou. Ale i tenhle spor bych řekla, že zakrátko minul. Beatrice, přestože právě v Praze se jí narodil syn, který dostal jméno zemského patrona Václav, tak ona mu opustila velmi znechuceně Čechy a odjela do Lucemburska, což byl další potom důvod pro Jana, aby více pobýval mimo Čechy.